Zdravím Tightrot, vítám vás u druhého dílu za Tauroxovu hordu, kde jsme to hned ze startu tak trošku podcenili, protože temní elfové se zmohli na protiúder a i když tady máme docela pěknou bandičku, která brání náš obětní kámen, tak je velice značná šance, že o tuhle tu speciální budovu přijdeme a zároveň tak ztratíme veškerou nastřádanou zuřivost, nebo jak se to jmenuje, což je nemilé. A hlavně asi nebudeme moct postavit ten šutrak hned znova, takže tohle je velice zajímavé. Ale aspoň se dozvíme, co se stane, když právě o něj přijdeme. Na druhou stranu, pořád je tady šance, že bychom to teoreticky mohli vyhrát. Ta šance není velká, protože nemáme upřímně moc nikoho, kdo by byl schopný zabít tady tyhle generály, kteří jsou hodně nepříjemní. Ale když jim zrubeme armádu, tak teoreticky by se mohli obrátit na útěk. Tak, my musíme valit dopředu, my musíme rašnout, my to musíme prostě vyto. Jo, my musíme prostě naběhnout na ně. Zas nemusíme úplně, jo, protože... Zas nemusíme úplně, protože nemají dělostřelectvo, ale spolehneme se tady na Centigory. Zkusíme jim nějak dát ty střelce do kopru. Harpie a podobné věci. Já jsem si až zpětně uvědomil, že jsem v té naší první bitvě nepoužil Gorgona. Takže už pro něj mám super cool a úžasné jméno. Ale tím se budeme zaobírat až posléze. Tak jo. Zahájit výborně. Co máme teda za... Jo, dobré. Máme příliš zla. Máme spell, který dává nám jakousi... Jo, ještě tady... Sama jsem zapomněl, okej. Máme spell, který nám dává jakousi šanci... Že... To dokážeme otočit. Okay. Go. Není čas ztrácet čas, naštěstí oni jdou taky dopředu, takže se tady zvětší vzdálenost mezi náma a jema. Točí se nám tady na Centigory, jasně, protože my máme velkou část armády. Pička, tohle to jsou... To je trošku problém, jo, protože tohle to... jsou korzáři z Černé archy. A ti nejen, že jsou pěkní prudiči, co se týče boje zblízka. Nebo teda, co se týče střelby, ale zároveň jsou pěkní prudiči, co se týče boje zblízka. Oni nemají úplně nejdelší dostřel, ale můžou střílet... Můžou střílet za pochodu. Máme docela dost many, jo. A musíme možná počkat, až se to fixne. Bacha. Bacha na ty harpie. Tak, když ty temnostřelce zrubem. Tak, střílejte po nich. Potřebujeme to tady vyřešit nějak jako elegantně. Tak. Jak to tady vypadá? Go back. Tak.
Přinese mu ty korzáry. Zároveň tady tohle vyřešit. OK. Šaman. Příliš zlá první. Přemýšlím, kam to hodit. Jestli sem nebo... sem. Tak to, jaká je šance tady tohle z toho zbrzdí, no moc velká ne. Tak, tady je ten nepřítelský hrdina, tomu musíme snížit statistiky. Výborně, střelci jsou relativně cajk, koukám. Sentigorama potřebujeme dělat nájezdy. Zaútočte dozadu. Pomožte. Tady to musíme nějak vymyslet. Tak to. Tady mi to zdrhá, no, to není dobrý úplně. Tak, Sentigoři, příliv zla, jasně. Musíme tady s tím něco vymyslet. To jsme udělali úplně mimo. Doprčic. Tak jak to tady vypadá? Tady to vypadá bledě, no. To jako nevíc, to ne, to s tímhle nic neuděláme asi. Tady se nám to celé zhroutilo, protože ten generál je strašně silný. Jo, ti šermíři ještě žijou, nebo co dělaj? Přišla celá ta druhá vlna. OK. To je jako no chance, jo, ale... bychom potřebovali mít tady minotaury nebo obrá, něco prostě proti té jejich pěchotě. A nebo jenom jednu armádu proti nám, no. Už nám zdrhá i šaman, kurně. A to bojoval jenom proti korzárům. Proti ničemu jinému. Tak zkusíme ještě se Sentigorama něco vymyslet, ale... no, to jako úplně nevidím to úplně dobře. Tady jsme přišli o střelce. My jsme neměli jak se zbavit těch zatracených hrdinů od temných elfů. Oni jsou dobří duelisti, nebo prostě... tohle nejsou řezávatka. Kdyby to byli mágové, mohli jsme je zkusit rašnout. Ale tohle mágové nebyli. Tak. Ztráty 500. Možná, kdyby nepřišly ty posily, no. Možná, jenom možná. OK, takže co se stane teď? Přijdeme o ten šutrák, přijdeme o všechny věci, podle mě, že jo. A nebudeme mít úlomek. No. A nebudeme mít úlomek. A ne, máme úlomek, dobré, tak to je fajn. Určitě chceme krvelačného byka. Jako... to stoprocentně. Tak jo. Ty pojď sem. Naběhni na ně. Samozřejmě tady hnedka přibyla posadka, protože proč ne?
Obklíčíme to. Dáme si do armády Bejka. Tak to a jdeme do nich? Asi jo, hele. Pyrhovo vítězství. Tomu nevěřím. Tomu nevěřím ani náhodou. Jo, prostě ne. A nejhorší je, že jsme fakt přišli o ty nastřelané budíky. No nic, hele, poučili jsme se z toho. Poučili jsme se z toho a teď... Zkusíme štěstí, máme docela málo všeho. Tak dobře, máme toho ještě míň. Jednotky. Nemáme jich moc, to je pravda. Ale máme tady prostě pár nástrojů, jak si poradit s tou jejich zatracenou pěchotou. Nehledě na to, že krvavý bejk je naprosto luxusní, tenhle je luxusní agent do armády. Dává bonusy pro vaše jednotky, zároveň je schopný zabít nepřátelské generály. Kdybychom tam měli šamana místo právě třeba, nebo teda, kdybychom místo šamana měli právě bejka, zase by to dopadlo hned jinak, si myslím. No nic, tady máme toto. Tady máme toto. Go, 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 go! Prostě to rašujem, jo? Prostě to rašujem. Gorgon. Dobře, Gorgon sem. Tak. Po nich, water je. Tak, harpie, ty tam nalítnou nějak zezadu. Jo, ten bejk je prostě neskutečný. Mrkejte na to, oni projedou skrz. Vůbec je to nezajímá, vůbec prostě. Už vůbec je netrápí nějaké tady toto. Šamán, ten už tady má hromadu těch. Nemám ty letající zmetky. Tady, super. Tak. Šamán může hodit příliv zla. Tady. Tak, čoklíci, bam, vysejměte ty korzáry, protože ti jsou na houby. Jak to tady vypadá? Zdrhá to? Skoro. No. Teď tato ta partička ještě ani nestíhne doběhnout, hele. No. Pronásledujte zmetky, ať jako nám tady nedělají bordel. Zkuste zabít toho zatraceného hrdinu, ať nedělá další problémy, chlapec. Tak, tady budeme pronásledovat všecko i to ostatní, aby se nevrátili kucí. No. Se ještě vrátit můžou. Tak. Tohle je main problém náš, jo? Vy pronásledujte Gorgon.
Ty budeš mít za 5 vteřin výbuch, takže pojď sem. Minotauři ti jdou taky sem. No dobře, ty možná nemůžou, no můžou. Oni si tam poradí. Jo. Tohle je úplně jiné kafe. Tohle je úplně jiná písnička, kurňa. Tak. Prejže Pyrrhovo vítězství jsem někde slyšel. Dobrý, tady to zdrhá. Zapte tohle. Tak, máme spell? Nemáme. Kde je ten nepřítelský generál? Tady je. Já mám pěkně demů, ať si nemyslí. A on se zpamatoval, taky dobrý. Gorgon. Tady ti se můžou vrátit, jděte po nich. No a my chceme tady z těchhle zabít co nejvíc, protože někdo jako posily, znamená jsou mimo město. Takže my s nima nechceme se jako znova utkávat, víš co? Aspoň ne teda tady s těmahle. Takže co nejvíc, co půjde, tak se jich pokusíme pomlátit. No, to nedá. Zrádní druzí, to jsme taky mohli zkusit vydělat. Co? Co je? Go, go, go! Tak. Trošku zrychlíme. Čokolíky tady mám právě na dorážení tady tohohle z toho zdrhajícího balastu. Marastu. A 4. Kopínici děsu. Tady jsme si je trošku to. Tady jsme si je trošku... dobrý. Trošku jsme si to tady poladili. Takže tady tuhle tu partičku, těch je fakt hodně. A my máme čoklíky. Kdybychom neměli čoklíky, tak na to kašlu. Možná ještě s kentaurama by to šlo. Teda se centigorama. A čoklíci, když nejsou v boji silní, tak proti střelcům, aspoň těm základním, kteří se ještě nedokážou úplně dobře bránit, neříkám nic, kdybychom naběhli na sestry nebo nějaký podobný šajze. No, Pyrrhovo, hej. Tak jo. Jo, mohli bychom si rovnou pojmenovat nějaké jednotky, ne? Mohli bychom si pojmenovat, než na to zapomenu zas. A založím si seznam, protože těch návrhů přišla hromada. Ne všichni se dají úplně aplikovat, ale pár z nich je tam hodně luxusní, nebo mě se strašně líbí. Tak, postavit kámen. Jo. Tady prostě stojí náš šutr. Přemýšlí o tom, jo? Tady má být náš šutr. Strašaková standarta a magické rezervy. Parádička. První věc, než na to zapomenu. Tohle jsou drtiči lepenky. Ty budeš zapomenutej. Ty budeš zapomenutej a na agenty se potom ještě podívám. Tak. Jo. Paseka. Paseku máme dvojku a chtěli jsme tady... Chtěli jsme tady tohle. Tak. Výborně, tady teďko můžeme hrát ještě? Tak.
Někdo tam psal, že my si nějak resetujeme, kdo ví co, jo, nějak ty možnosti pohybu nebo něco. 6, 4, 4, 6, no. Ale ještě dobré je, že teďko to ten kámen máme znova a borci to tu obsadili. Takže fajn. První věc. Vylepšíme si náš tábor a dáme si levely. Jedeme temnou medicínu, já potřebuji, aby se vojsko dávalo dokupy fakt rychle. Tak a můžeme si postavit vozy tažené tu skoky. Můžeme si udělat smečku goru, hele, smečky goru já mám rád a asi si vezmeme i ty vozy ze začátku, protože budu si muset odvyknout, stavět armády jak chci. A začneme stavět armády podle toho, co máme k dispozici, no, je to smutné, ale je to tak. Pojedeme příval bestií a tady se mrkneme na krvavého bejka, který je prostě dobrý, jako... Který je prostě dobrý. On toho tady nemá úplně moc, jo. Nemá. Ale má všecko, co potřebuje. Má linku na rozdávání damage a potom má... Buď... Útok? A oni ho předělali, mám také podezření. Protože... Vy jste si tady vybírali a pokud to můžeme mít všechno, jakože je zbroj plus útok plus tady tyhle ty strany plus jakoby vzbuzování hruzy, tak je to ještě lepší, než to bylo. Proč máš útok jeden? Ty máš útok jeden jako základní schopnost. Okay, to je dobrý. Protože pokud to nevíte, tak útok jeden sráží o 20 nebo 25%. A, o 15, dobré, tak to nerfli trošku. Bylo to 20 nebo 25%, sráželo to statistiky... Nepřátel? Tam se nedostaneme, tak musíme tady. A jakože, jo, takže když jste naběhli na přátelskou generála, tak jste ho docela skriplili. Chlapce jednoho šikovného. A my bychom mohli teoreticky tohle pospojovat, že jo, jasně. A tím pádem si místně naverbovat další. Budeme mít gory. Bestie gory by to chtělo, ale těch ještě jako chvilku se nedočkáme. Tady. Můžeme si zvednout na Manticoru. Tož nechci, já Manticory nemám rád. Mohli bychom si zvednout tady tyhle borce. Ale na to spíš kašlem. Tady nemáme zatím co a tady... Ty vylepšení... Nejdřív půjdeme do vylepšení asi obětního kamene, jo, nebo něco takového, možná vylepšit kapacitu armády by taky nemuselo být úplně špatný, protože tím, že za jednotky neplatíme nic, tak si jich můžeme mít, dovolit mít hromadu. Ale to už by rovnou chtělo toho legendárního lorda zároveň, ať si ho expíme. Kurňa, tolik věcí, co je třeba zařídit. A první z nich bude výzkum, ten nám tady nějaký probíhá, jasně. To máme tu rychlost. Horda už je zase OK, v pohodě, relativně. No my máme tady. Jo, ještě jsem se chtěl podívat na jednu věc. My bychom měli mít nějakého třetího... Tady je. Ne, to jsou... Jo, Vargor. To je novinka. To je novinka a my ho 100% chceme, Vargora. Chceme ho, protože nám doplňuje jednotky. To je přesně ten důvod. Tihle z tí hrdinové jsou nejlepší. Pro dle mého osobního, soukromého a čistě... mého... Jsou mír, že? Ne. Neměli jste mi vyplnit obětní kámen, který jsem si tak pěkně střádal. Pohledu... Tak nejlepší agenti jsou dva. Nejsem si úplně... Nebo tak nemůžu se rozhodnout... Zabít 200, dobré. No, tak. Nemůžu se rozhodnout, který z nich je lepší. Jo, to prostě nedokážu říct. Ale jdeme tady na Karontkar. Nejlepší agenti do armády jsou ten, co vám dává rychlost pohybu a ten, co vám doplňuje jednotky. Jo, fakt si nejsem úplně jistý, který je jako lepší, ale...
Dáme vám strašidelnou standardu, asi tak jako vám, počkat. Ty zbuzuješ hrůzu, tohle to dává velení jen tak, jakože, Já si myslím, že to dáme tobě, to je minus, to totiž není, to je minus 8% a ty budeš vždycky v čele uprostřed největší řežby. Jo, tady můžeme bojovat s nějakýma, kdo ví čím, velkýma monstrama. Těsné vítězství, ztráty nižší, chce se mi to dobývat? Nechce. Tak, 10%. Krást a ničit. Tak to. Jo. Setrvačnost. Získána setrvačnost 8. Pořád nevím, co úplně je. Se musíme pojít tady. Joha, počkat, tady se nám něco nabíjí, no tak řeknu, ne? Tak řeknu. Jo, my si potom, počkat, neříkám, že si budeme vybírat, to... Moment, začínám to chápat, protože my si tady vybereme jednu z těch odměn, podle mě. Pět kol, chápu. My si tady vybereme odměnu. A potom si vybíráme odměnu tady. A už jsem to, dobře, už jsem doma, hele, v pohodě. Jo, tady můžeme se utábořit. Což bychom teoreticky mohli. Můžeme se utábořit. Tak, doplňování nám jede. Určitě chceme vylepšit tenhle barák? Nás to nestojí růst, nás to fakt stojí jenom prachy. Tak, to je zase změna. Ten růst nás teďko stojí jenom hlavní barák, nebo co? Tak to je masakr. Jako tohle nestojí růst? OK, 100% chci tohle, že? Budeme most gory. Vyměníme angory za ty jejich lepší varianty. Tak, to nechci úplně asi. Přijmi z kořisti po bitvě, to chci. A 10% šance, že ukrademe magický předmět. Budeme mít hromadu agentů, ty předměty se nám budou hodit. My je sice zvládneme kupovat. Ale... oni jsou za těžké prachy, jako fakt těžké prachy. Takže co půjde, tak si nakradem. To je náš způsob. Dvojka, paseka, tady to můžeme vylepšit. Určitě. Jo, určitě. Hele, pohoda. Máme osmičku, rituál uzamčen, musíme 10 bodů mít. Jo. Kde dostaneme další? Tady dostaneme. Potřebujeme 100. Přijmi z kořistí po bitvě, budeme mít nový úplněk. Takže se hned dozvíme, co nám to tam dá za krásné bonusy. Možná bychom mohli tady zkusit zřezat pár skavenů. Tohle město ještě u nás, tohle. Já bych potřeboval možná agenta jenom tak jako na průzkum, abych věděl, kde jsou ti krysáci zatracení. Klan Rictus. Tak, bestiální skloně. Zbraně pro pěchotní jednotky ve boji zblízka. Wow, útok zblízka, masakr, nekonečná směška. Růst hordy, to nepotřebuju.
pohybová vzdálenost, když někdo padne, všechny jednotky se plně uzdraví. Hele, tohle mi dává 3 tahy. Tohle dává 6 tahů. 3 tahy, pohybový dosah. Já mám jednotky docela zdravý a navíc na to jedu body, takže... Pojedeme bestiální sklony. Dobře, měl jsem jet ten dosah pohybu. No i když. To je cajku. Já můžu postavit obětní kamen na nějaké té? Aha, ne, on si to zabral, asi říkám. Já si říkám, že mi to nějak jako zabral úrník. Hele, tady dělají armádu, tady je chceme sejmout, že jo. Můžeme jít, nepotřebujeme teď nic stavět, stejně na to nemáme prachy. Sedmička, tady nás čeká nečistá pro šlechtice. Jo, takže ti jsou vyhilovaní instantně, to je super věc. A my si dáme smrtící čepele. Damage je základ. Nejlepší obrana je útok, tak to funguje, vždycky. Paseka začne, já doufám, že zase nepřijdu o tady tu paseku. Škod. My budeme mít pozice. My budeme mít... Takže na těch obětních šutráků budeme moct dělat víc těch baráků. Dobré, dobré, to je fajn. S tím jsem naprosto srozuměn. Ničení z rituálu zkázy, plus 30%, zatmění slunce. Wow, jak dlouho to ještě bude? Jak dlouho bude zatmění slunce? Protože 30% navíc je docela dost. To bychom mohli vyrovnat ztrátu, že jo? Klan Rictus, ti jsou tady kluci. A možná půjdeme po klanu Rictus, hele. Skáveni nejsou úplně nejlepší na morálku. Tak to zkusíme uhyb a potom je vyvolání Saigora. Yes, yes, yes. Jestli, ale nejdřív, hele, všecko jedno po druhém, jo, nejdřív. Proč mám počkat? Jo, tohle se si jdeme vybojovat ručně, to je jasná věc. Ale proč mám v mínusu prachy? Proč, kdo to platí, co, jak to? Teď nemám mít žádnou držbu, hej. Který z vás ukrádá tady tyhle peníze? Oni to nejsou peníze, ono to je příjem, nebo teda přízeň bohů chaosu, to máte u... Válečníku chaosu jako měnu, myslím si, že i u Norsky je to měna, myslím si, ale mám také podezření, že to prostě je měna i u Norsky, a teďku a u Beastmenu, protože na co by jim byly prachy, že jo. Stejně tak u Píři Hrabata nemají 100% nemají prachy, oni mají temnou energii, za kterou oživují ty svoje armády, a nevím, co má u Píři Pobřeží popravdě. Jo, ale já tomu říkám peníze, nejsou to peníze, funguje to ovšem stejně, klasika. Tak. Asi bychom mohli trošku vytvrdit tady naši linii. Něco takového tady z toho vypátráme. Mrkneme se na gory, nevím, jestli jsem je posledně ukazoval. Beastmeni mají ty jednotky fakt jako drsňácký. Tohle je masakr. Většinou je to takový glass cannon. Hodně to zabíjí, rychle to umírá. Musíme tomu přizpůsobit proto naši taktiku a veškeré prostě gadgety, veškeré výzkum a tyhle ty strandičky. Obrané bitvy s beastmenama fakt nejsou téma, jo? To nefunguje nikdy úplně dobře. Ale tím, že máme tady naše dva bejky. Máme tady tyhle bejky.
A máme ztraceného, ne, ty nejsi ztracený, ty jsi zapomenutý. Jo, vozy, to je novinka. Vozy, to je novinka. Hele, Bestigor. Nejlepší z eliťák. Beastmanský. Já s vozama neumím pracovat. ale mají předsunuté... Máme skoro u všech předsunuté postavení, to je dobré. Na tom se dá taky postavit taktika. Tak, šamán. A my si tady uděláme z toho jednu grupu, ne, někde, počkej, kde to bylo. Takhle, já tohle z toho moc nepoužívám. Protože... Prostě to nepoužívám, já nemám rád ten rámeček. To je jediný důvod, proč to nepoužívám, kdyby to nebylo v tom zatraceném rámečku. Ale v podstatě vám to umožní to, že veškeré jednotky spolu budou držet krok. Takhle totiž ty rychlejší, že jo, předbíhají pěchotu a tohle. Když se skupíte do grupy a zamknete si, tak ta formace se vám nebude rozbíjet a vidíte, že minotauři, kteří by normálně byli už kilometr vepředu, tak čekaj na, nebo přijít, nebo čuklíci, že, tak čekaj. Funguje to jenom ale když vezmete celou grupu, jakmile to začnete selektovat, tak oni už prostě vyrazí zase svinským krokem a nemusíte to řešit, jo. Tak. Ale já to mám rád, to celé. U většiny armád to nepotřebuje, takže máte dělostřelectvo nebo tak. Ale u takovéhohle typu útoku nás mnoho. Tak. Střelci. No. Dejme tomu. Mám harpie a vozy. Tak, pojďte sem. Tak to výborně. Tady máme teda... Počkat vás. Vy tady naběhněte takto. Ty pojď sem. Ty pojď ještě tady. Tady se zjistí co a jak. Ty seš dobře. Naběhnem tam s těma vozama. Výborně. Tak, vy dva, hoši, zrubejte tady tohohle chlapce. Ty nám tady nahodíš zrádní druzí, nemůžeš, aha, tak jenom. Takto. Vy běžte si poradit se střelcema. Ty naběhni sem, ty vozy zdrhaj, výborně. Teda, ty vozy tady fungují krásně. Tak to, teď to tady zase zdrhá někde něco, tady jsme vyhráli. Střelci. Vy úplně nemáte co, no, ty střelce já zruším. Ty střelce já zruším, protože pro ně nemám úplně využití. No, to nepotřebujeme. Temná magia zafungovala. Parada. Dohánět to nemusíme, protože kluci jsou ve městě. Jo, kluci jsou ve městě, takže tady to je v pohodě. Nemusíme se starat o nějaké tady věcičky. O všechno chcíplo. Borci by měli mít už jenom jedno město. Už jsme mohli mít 50 řádění, kdybychom nedostali přestržku.
A některé bitvy se nedají vyhrát. Moudro dnešního dne. Ale můžete se vždycky pomstít. Ach jo. Tak jo. Vazi v cajku. Dobrá. Berem, co máme, prostě. Naše armády bude slepenec. Jednotek. Krásná ničit, určitě. Tak, máme menší pohybový dosah navíc. Léčit se nepotřeše... Hele, chlape bída. Můžeme si zvolit odměnu, jo? Tak. Chápu. Jo, říkám, chápu. Pět kol, všecko na pět kol, pro všechny jednotky, to není špatné. Ale já spíš pojedu tohle. Velení, autok, blízká imunita na psychologii, to se mi líbí. Nikdyž, to taky není špatné. Úděsný, krvežíznivý. Jo, pojedeme tohle, úděsný útok. Získat odměnu na pět kol, tady to je taky na pět, jo, všecko to je na pět, kurňa. OK. Tak, stavět. Hoši, jak to, že jsem v mínusu? Nájezdy? Aha. Tady ten šašlík mi to způsobuje. Šašlíku. Ty, jako, koukej vypadnout, protože jinak tě sejmu zatraceno kvůli tou smrtí. Ty mi nebudeš hrabovat moje území. Dobrá, tady máme co? Potřebuje něco dalšího? Kapacita hordy. Verbování hordy. Přepadení nákaza, tohle nepotřebuju. Bleskový úder, počkat, zpět. Máme bičí odvahu. Aha, orgie masakru, můžeme si vybírat. Útok zbuzuje hrůzu, plus 5 pro minotaury, plus 5 pro minotaury, ochrana kouzlo a obrana v boji zblízka, To je těžko, jako. To je těžko, si myslím. O, to teďko stejně nechcem, protože chceme bleskový úder. Tady máme paty level, takže výcvik, budeme mít elitní beastmení armádu, to je vtipné samo o sobě. Jo. Tak, super. Mrkneme se, kolik máte kdo měst, chlapci? Ty máš dva. Klan Rictus má taky dva. Já vás stejně asi půjdu zmastit jako tady tohle, prostě sejmu. Tohle lomeno tohle zlikvidujem, že jo? Ale nejdřív musíme dorazit vás. Už máte poslední jeden, ne? Snad. Jo. No, vás dorazíme. A pak si tady budeme lovit na našich lovištích. Proč ne, sakra? Jo, další věc. Tohle? Vylepšení? A chceme třetí level, určitě. Chceme třetí level, chceme to vylepšit na třetí level, protože... Jednak nám to dá nové jednotky. A jednak nám to dá ty baráky na trojku všecky. Nebo a baráky na trojku plus další baráček, že jo, takže... Takže tak nějak, no bych to viděl úplně, nemáme teď sice žádný děs. Ale to nevadí, hele to nevadí, jsou horší věci. Aha, takže... Jo. Chápu to tak, že bych měl ten rituál provádět vždycky po úplňku. To dává smysl a zkusíme se tím řídit. Úplněk je magická noc, mě se vždycky chce strašně chlastat, když je úplněk. Dohoda neutočení? Ne. Máš dva městečka, tebe sejmem prostě. Tak, parta někde zdrhla.
Skrytý tábor, jo. OK, ale už mě narabujou, což je fajn. Takže já se tím teďko nemusím zdržovat. My se tady nestihneme dostat. Mohli bychom jít tady. A dát si nějaké to nájezdničení, protože prašula se vždycky hodí, že jo. Paseka, my tady potřebujeme trojku. A teď je zase dilema, co bude druhý barák? Který druhý bůh? Bůh se nám tady hodí. Lovišť. Nákaza chaosu. Tak, budeme si dělat sem. Verbování hordy, nákaza chaosu, doplňování strat. To úplně nechci. Střelivo. Všechny. Počkat, všechny oblasti lovišť, to znamená, tohle je zdejší oblast a tohle to dává vždycky na lovišti, dostaneme tady tyhle bonusy. Aha, to je dobré, to je totiž na všechny loviště. Chápu, chápu, a tohle? Zdejší nepřátelská, všechny, počkej, všechny oblasti lovišť. Ah, to je dobré, tohle. Já nepotřebuji snižovat věže, ale mít udychanou vitalitu. Ve všech lovištích, vitalita udychaná a šance, že propukne mor. Požehnání Papa Norgla. Tak jako jo, počkej, proč já můžu jít dál? A moment, postavení nájezdníky, nájezdnické postavení nám dává větší dosah pohybu. Akorát, že budeme unavení. Tak, to je masakr, dobré, ale to nevadí. Já můžu být unavený, ale tady to prostě zmasakrujem, že jo? Jo, to je úplně v klidu. Tihle jsou teda minus. My si sebereme prachy. To je dobré, kruci, to jsem si mohl všimnout taky dřív, to je pravda. parada. Tak jo. Runami skryté sekery, máme questík. Máme questík, ale ten bych si nechal s dovolením na příště. A teďko je jenom otázka, kam se chceme vrhnout. Já si myslím... Ale mrkneme se, kdo s kým válčí, jo. Vy jste... Válčíte s váma a s těmahle. S kultem rozkoší, který má jedno město. Klan Rictus je 19. v síle. Tyhle jsou hodně rozbití, takže asi půjdeme na klan Rictus, protože ti jsou mnohem silnější. A mrkneme se, jestli si tady nemůžeme něco naverbovat. Máme 9000, to bychom možná... Ne. Bychom si možná mohli postavit nějaký barák, hele. Mrknem na to. Tak, bleskový úder, další věci tady z tohohle nechci. Co tady máme? Ungory, Bestigory. Jo, tohle vylepšuje Bestigory, jo. Není špatné. Centigory, vozy. Na Centigory zvlášť, já to úplně nechci. Psi, Razorgory, Harpie. Minotauři, to by nemusel chaobry. Okay. My pojedeme, počkat, tady ještě máme. Rychlost pro všechny jednotky armáda. Snížená vitalita, to je tež dobré. Ale to si můžeme hodit vždycky, když budeme mít nějaké bury navíc. Já bych si teď vybral buď bičí odvahu.
A jedeme útok, orgie masakru. Takhle, přesně. Žádná obrana nebude. A tady si dáme vyvolání Saigura. A nebo můžeme jet tohle, to je potom plo... Ne, to je všude to jenom na jednoho. OK, OK, cool. OK, OK, OK. Teď tím pádem chceme Saigura. Fakt chceme Saigura. My stejně budeme mít tolik talentů, že je dostaneme všecky, že jo? Máme šestku, to znamená smrtící čepele, to je jasná věc. A jdeme stavět. Tak, co chceme teď? Teď chceme šamany, co to dělá? Síla magických rezerv, to není špatné úplně. Tříštění kamene. Oblehací bitev, to nám dává nějaké armády asi. Já si myslím, že by se nám hodili nějací možná Centigoři. Můžeme vzít Centigory. Já určitě chci vyzkoušet tady tohodle, ale nevím, jestli ho potřebuji v armádě víckrát. To je to. Minotaury určitě chci víckrát. Tady potom máme měsíční dotyk, tohle si dáme taky. 100%. Co dělá odpor na entropie? To bude nějaký debuff, hele. Tady je základ naší armády pěchota, to je cajk. Co si ale dáme jakožto druhý základ naší armády? Obry úplně nemusíme. Tady potom máme Saigory a Gorgony. Krvavého byka máme, minotauři jsou děsně dobří. Minotauři jsou fakt cool a my na ně máme bonusy. Takže, ale to máme čas, to má čas do příštího, i když víte co, já to možná neudělám. Možná ne. Protože pak si udělám na minotaury. A dáme si hromada čepelí. Jo. Což... Minotaury, hromada čepelí, protože tady z těch týr 3 jednotek já v podstatě nutně nepotřebuju nic. Minotauři by byli strašně fajn. Ale já potom chci až ty pětky, no většinou. Pětky a čtyřky. Ha. Tadle je volba úplně zas nesnaší, když nemám dost slotů, abych si postavil, co potřebuju. Tohle taky nemuselo být špatné, magické rezervy jsou... OK, hele. Uděláme si šamanovou ohnivou jámu. Uděláme si šamanovou ohnivou jámu. Protože... To nás vedne magické rezervy a my teďko budeme mít brutální kouzla. Jakože brutální kouzla. To dělá se nám visku. Dodělá se nám výzkum. 4 hrdiny ve vojsku, hej. Nemám. Nemůžeme nějakého naverbovat? Nemůžeme naverbovat nikoho, sakra, no tak nic. Dobře, poslední kolo. Nagaron zlomené okovy. Nagaron, ten potřebujeme taky asi pořešit, no. Nagaron potřebujeme taky pořešit. Tak. A teďko... Teďko. Si vybereme další výzkum. To nepotřebuju. Temným elfům a lidem, to není úplně špatné. Jo. Dáme si bonusy proti elfům. Stejně půjdeme proti Nagarondu. Tak, tady si postavíme další oltář. Protože můžeme. A půjdeme do bitvy. No, počkej, nejdřív si... Hele, půjdeme sem. Mrkneme se, jestli nám to umožní teda verbovat nějaké nové jednotky.
Aha, ne, neumožní, protože nemám ten, sakra. Nemám tábor. Jo, nám už to dává jenom růst, nám už to nedává armádu. Já jsem si říkal, co nám to dává nebo nedává. No nic, dámy a pánové, dneska se rozloučíme. Pomstili jsme zničení našeho posvátného šutráku. A to by mohlo být všecko. Příště se vrhneme na klan Rictus, který je tady někde zmetek jeden zatacenej. Který je tady. Moment. Hele, já jsem na to totiž přišel. Teď to mají skavení obsazené. To je tak zatraceně špionská věc. Že jo, Rictus, kde seš? Ukaž, pojď sem. 4, no jasně. Tohle to totiž my víme, že tady někdo je v tom městě. My to víme. Protože jinak bychom z toho nezískali tady ty pointy, že jo? To je taková brutalitka. Skavení se před náma na lovištích neschovají. Dává to smysl. Naše loviště známe jak naše boty. Plán na příště je teda jasný. Vrhnout se na příběhovou bitvu, kterou tady někde máme. Tady to ne. Tady, úkoly. Tohle provedeme příště. Plus. Vrhneme se na krysáky. Tak jo. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem. A příště zase. Čau.